Vy jste v minulém týdnu jako koalice Spolu se rozhodli, že nakonec nevyšlete svého vlastního kandidáta do voleb a že podpoříte tedy pana Petra Pavla, paní Danuši Nerudovou a Pavla Fischera. Není to vlastně, já když vzpomenu třeba na ta slova Marka Bendy, který povídal ještě v květnu, koalice Spolu přijde se svým kandidátem, je to její povinností. Co se tedy nakonec stalo? Není to selháním pro koalici Spolu, že nakonec jenom tedy podporujete někoho? Víte, to máte tak. Ať už se kandiduje na cokoliv, tak potřebujete najít člověka, který splňuje minimálně dvě věci. Musí to chtít a musí být chtěn. Bohužel se nám nepodařilo v rámci koalice Spolu najít někoho, kdo by splňoval obě dvě tyto velice podstatné náležitosti. To znamená, nešel se nikdo, kdo to tak strašně chtěl, aby chtěl kandidovat, a současně taková osoba, která by tak strašně byla chtěna, aby i kdyby nechtěla, aby kandidovala. Čili jestli je to selhání, nevím, každopádně to znamená, že koalice Spolu nenašla vlastního kandidáta, tak se musela rozhodnout proto, aby podpořila tři kandidáty, kteří kandidují každý zvlášť. Je to prostě objektivní stav. Asi není na mě, abych to hodnotil, je to spíš na politolozích, ale je pravda, že prostě hold strana, mluvím za ODS, která má premiéra, má předsedu Senátu a z takových těch známějších osobností nikdo kandidovat nechce, tak to není věc, se kterou se dá mnoho co nadělat. Takže asi tak, k tomu není asi více co říci. Já vzpomínám třeba na jarní kongres ODS, kde právě zaznívalo, máme tady vlastního premiéra, bylo by fajn, kdybychom za rok tady měli vlastního prezidenta. Když tam přijde například Petr Pavel, který je určitě z mnohých částí ODS kritizován jako bývalý komunista, bude to ten váš prezident, kterého přivítáte na tom kongresu ODS? Víte, ona je přímá volba, to znamená, to musíme respektovat, ať se nám to líbí nebo nelíbí. ODS nebyla strana, která podporovala v posledních volbách například Miloše Zemana, nicméně prezidentem se stal, no a pokud v tuto chvilku například je ODS zastoupena ve vládě, tak musí tu lidovou volbu, to hlasování naprosto respektovat, protože asi není cílem ústavních institucí, aby se navzájem tak strašně nesnášili, Po té volbě, to znamená, bude-li zvolen kdokoliv, tak je myslím úlohou premiéra a celé vlády s tímto prezidentem, pokud možno, co nenapadá vycházet tak, aby to bylo ku prospěchu republiky. Mm-hmm. A když shrneme i proběhnuté vlastně komunální a senátní volby, a viděli jsme, že například v Praze si koalice Spolu malovala zřejmě lepší výsledek. Byly také další tradiční bašty ODS, jako například Mladá Boleslav, kde se ten výsledek nepovedl, možná to, jak se očekával. Co se z těchto voleb vyvodit pro vás? Jako prostě? Tak ta první věc je, že se nekonalo žádné dramatické negativní referendum o vládě, to znamená, voliči neřekli důrazně této vládě ne. To je absolutně jasný fakt. A to jak si je voleb komunálních, tak si je voleb senátních. Na straně druhé je pravda, že, na to já jsem upozorňoval několikrát, mění se společenská atmosféra, která samozřejmě vyplývá ze všech možných krizí, kterých jsme momentálně svědky, to znamená od krize, řekněme, evropské politiky, teď myslím ten konflikt Rusko-Ukrajina, že to já také beru jako Evropu nikoli ve smyslu čistě Evropské unie, pak je to krize energetická, je tu velká inflace, dlouho nevídaná, to znamená, že se mění nálady a to se promítlo zejména v okresech, jo, což samozřejmě nelze přehlížet, protože na úrovni okresních měst, já jsem nestudoval každou obec, to bych vám tady lhal, a na úrovni okresních měst, a to mnoha, došlo k tomu, že došlo k výraznému posílení hnutí ANO, někde i SPD, a namlouvat si, že to je místními kandidáty, byla chyba. To znamená, ano, na té okresní úrovni se projevila změna nálady, spočívající ve výraznější podpoře hnutí ANO, SPD a někde jiných subjektů, kdy se například v Blansku po mnoha letech dostali komunisté, zase zastupitelstvo a mohl bych jmenovat další obce, a toto není třeba přehlížet, nebo není možné přehlížet. Pokud jde ale o ta velká města, tam ty volby dopadly v podstatě bych řekl standardním způsobem, to znamená tam, kde se čekalo, že ANO zvítězí, tam zvítězilo, a tam, kde se očekávalo, že ANO nezvítězí, tam nezvítězilo, tam žádný větší posun není. Ale ono je to možná i tím, že nejenom u nás, ale i ve Spojených státech a v západní Evropě, i v naší části Evropy, dochází ke změně politických názorů mezi venkovem, to je bez urážky teď, to znamená mezi menšími městy a obcemi a mezi těmi velkými celky, které prostě nejenom u nás volí jinak. To přesně se stalo. Ale jako určitě to nebyl žádný
neúspěch vládních stran, to bych řekl, dopadly v podstatě standardním způsobem, ale já jsem třeba předseda Jihomoravského regionu ODS, to znamená, nemohu nevidět, že na těch okresech jsme dobře nedopadli a je potřeba s nimi co dělat. Vy jste relativně nedávno hovořil o tom, že pokud vláda či Evropa současnou situaci nezvládne, tak hrozí ohrožení demokracie. Sám jste hovořil například o vzestupu SPD v některých vlastně spíše menších městech, ale například i v Praze vidíme také proběhnuté demonstrace. Jsou tohle to už příznaky toho, o čem jste hovořil? Mohou být a nemusí. Jo? To záleží na tom, jakým způsobem zareaguje Evropa a naše vláda na inflaci a energetickou krizi, ale je potřeba vědět ještě jednu věc. My se často soustředujeme na ty síly, které jsou zastoupeny v parlamentě, ale já jsem tedy varoval i před tím, že mohou mimo parlament vzniknout síly, a to je ta demonstrace zářijová, která byla v Praze, které pod různými jinými způsoby budou ohrožovat systém této země. Myslím si, že jeden z těch pokusů bylo to Václavské náměstí, nemusí být poslední. Ukázalo se také, že ta poslední demonstrace odborářská byla, myslím, pod očekávání odborářů málo pružně zastoupená, a to je přesně to, co já říkám. To znamená, na odborářskou, to znamená takovou tu klasickou, někým zastoupenou, tradičně zastoupenou, kde méně lidí, a na to, co svolávají různé skupiny, které buď to nejsou v parlamentu, nebo jsou, řekněme, radikální, tak tam přijde těch lidí více. A to je to, co já se obávám, protože parlamentní demokracie je o tom, že se věci řeší v parlamentech. To znamená, jestli se lidé v nějaké restauraci, a třeba v Brně, mém rodném, přou o to, jestli má být zastropování cen nebo nemá, tak aby se nám nervali ty lidé na ulicích, tak se o to mají hádat politici, jejich zástupci v parlamentě. A pak to zabezpečuje jakýsi klid. Teď neříkám sociální smír, to je něco jiného, a říkám jakýsi občanský klid v té společnosti. Pokud ale se to přinese mimo parlament, no tak samozřejmě hrozí to pouliční násilí, že tyto lidi najednou nezastupuje nikdo v tom parlamentu. A to je potřeba sledovat a pořád se snažit dostávat tu politiku do těch míst, kam v demokracii patří, to znamená do parlamentu. Možná právě i ti demonstrující na té sobotní demonstraci, na těch předchozích, kritizovali, že vláda nedostatečně dobře komunikuje, s těmi opatřeními přichází pozdě, zaznívá kritika například panu Síkelovi, vzhledem k tomu, že k jeho výrokům k zastropování cen se měnily, teďka k tomu nepřispěl ani ten údajný vtip k směrem těm firmám, že se mají tvářit jako malé a střední podniky. Je to teda něco, co se nepovedlo, co vnímáte, že ta vláda stále nezvládá? Tak takhle, jako člen vlády musím říci, pokud existuje stav, kdy část obyvatelstva, a teď je celkem jedno, jestli je o moc větší nebo o něco menší, má pocit, že vládě nerozumí, je to chyba té vlády, to nemůžu svádět na to obyvatelstvo, mohl bych si třeba postěžovat na sdělovací prostředky, ale to v tomto úplně nemohu, takže je to chyba té vlády. Na straně druhé je třeba říci, že veřejnost je velmi milně informovaná o tom, že všechny ostatní vlády v Evropě a na celém světě to řeší výborně, zatímco ta naše nikoliv. Ono to tak není. Já si skoro myslím, že v tuto chvilku žádná evropská vláda nemá úplně jasno, jakým způsobem tu situaci řešit. A to bych řekl nejenom po té stránce ekonomické, ale i politické. Mm-hmm. To je asi tak všechno, co k tomu mohu říci. Ale pokud lidé mají pocit, že vládě nerozumí, no tak s tou komunikací musí něco vláda, nikoli ti občané. Ale nejsou to jenom vlastně obyčejní občané, jsou to například i firmy, například šéf Kofoli říká, řítíme se k průšvihu, který bude mít ohromný dopad na všech úrovních, pokud to vláda nebude správně řešit. Tohle to vnímáte, že to vlastně říkají i právě ty firmy, na kterých stojí ta česká ekonomika? Víte, kdybychom si vzali noviny jakéhokoliv evropského státu teď a řeknu třeba klidně německá nebo rakouská, či nám státu nejbližších, totéž tam říkají jejich místní podnikatelé, totéž tam říkají jejich místní odbory, to znamená ten pocit, že tu novou nečekanou situaci, v jaké se nacházíme, ty vlády neřeší úplně, aby si podnikatelé představovali například. Ale teď pozor, jo, je taky důležité říci, sami podnikatelé často nemají úplně přesný recept, jak to celospolečensky řešit. Oni vědí, jak v tom svém oboru, v tom svém rezortu, by to asi řešili. Ale vláda není od toho, aby například chránila oceláře na úkor někoho jiného a teďka jsme třeba běžných spotřebitelů. A to řešení se globálně dá velmi těžko a já si fakt troufnu, že žádná evropská vláda ho nemá. Pravda je, že obyvatelstvo mělo
zbytečně u nás dlouhý a já klidně řeknu oprávněný pocit, že se tím ta vláda jakoby nezabývá. Ona se tím zabývala i v létě, jenom jsme to prostě té veřejnosti neříkali a tím se prostě pod různými zprávami z celého světa i Evropy zneklidňovala více, než se možná zneklidnit musela. Vy jste vlastně sám paradoxně trochu jako ministr spravedlnosti nakonec sám vytvořil jakýsi energotým na vládě, který se tím zabýval. Dokonce prezident Zeman k tomu řekl, že je to poněkud bizarní, pokud ministr spravedlnosti buduje energetický tým. Proč to tak bylo? Vlastně ti ekonomičtí ministři, kteří by se tím měli asi spíše zabývat, proč jste to museli dělat vy? Podívejte, naše ústava o každém z nás ministru říká za prvé, že je člen vlády. To znamená, a pak teprve je ten rezort. To znamená, spíše bych říkal, jeden z členů vlády, Pavel Blažek, tím, že ve sněmovně něco řekl, tím se sám zavázal k tomu, že s tou situací jednak už zabýval a zabývat bude, tak reagoval na svůj vlastní projev a současně na to, že jsem atakován v dobrém slova smyslu různými skupinami, aby se něco dělo. A současně těm skupinám bylo stále říkám, že to právně nelze v tehdejší době zastropování nebo jiná řešení, tak jsem na to reagoval tím způsobem, že jsem s tím zabýval také, ale zdůrazňuju slovo také, nebyl jsem sám. Rozumím. Já se vás musím zeptat také na teďka tu brněnskou kauzu, která se řeší, kdy vrchní státní zastupitelství v Olomouci stíhá 8 lidí, jedním z nich by měl být politik ODS Otakar Bradáč. Vy jste na Twitter uvedl, že to není vaším, že není vaším žádným spolupracovníkem, jak některá média to nazývali, ale zároveň Hospodářské noviny píší, že byl vaším koncipientem. Jak to tedy bylo? Jaký byl váš vztah? Nebo byli jste, měl byl mezi mámi nějaký vztah? Byli jste v nějakém kontaktu? Vy jste to otázce sám řekl. Já jsem napsal, není spolupracovníkem a pak je byl. To znamená, pana Bradáče, já znám, bych řekl, více jak 20 let. Před nějakými, řekněme, 10 až 20 lety jsme se vydali častěji, protože on jednak bydlel poblíž tam, kde jsem bydlel já, a byli jsme v jakýmsi intenzivnějším styku. A je pravda, že před 20 lety byl u mě rok jako advokátní koncipient zapsán. Mm-hmm. Že tehdy plánoval, že možná dělá advokaci. Na ty zkoušky, pokud jim do dneška nešel, to znamená, potom si vybral nějaké jiné plány. No a v zásadě patří k mnoha stovkám mých spolustraníků v Brně, které samozřejmě znám. Patří k mnoha právníkům v Brně, které samozřejmě znám. No a teďka došlo k tomu, že jsme se dozvěděli všichni ten minulý týden, že ten pan Otakar Bradáč, se kterým já se opravdu posledních 10, možná více let vydám pouze už na stranických fórech, se tedy dostal do hledáčku policie, je obviněn a je ve vazbě. Já ještě ani neznám úplně ty vazební důvody, jaké jsou, ale to není důležité. Jo? Je obviněn z činnosti, která souvisí s radnicí Brno střed a z jeho funkcí šefa bytové komise. A ten můj tweet byl z jediného důvodu, že já jsem četl během toho dopoledne jenom, když byla u něho ta domovní prohlídka, strašně moc různých věcí, co on jako je. To znamená například vysoce postavený politik ODS. On je řadový člen, nemá jednu jedinou funkci. Nebyl ani v radě Brna střed a do dneška není. Ano, byl předseda bytové komise, kde se ale hlasuje, tam bylo myslím 11 nebo 13 členů, to já nevím přesně. A teď si myslím, že policie bude muset zkoumat, jak jeden člověk s jedním hlasem dokázal ovlivňovat jednání té bytové komise, pokud to dokázal ovlivňovat. A reagoval jsem jenom proto, že jsem jde četl, že je spolupracovníkem, dokonce pořád stejné servery, to znamená vydavatelství Ekonomie, psala, že nějakým obchodním partnerem, tím nebyl nikdy, za dobu mého života, nikdy. Jo? A z toho, co o té věci vím, tak je to vlastně tak, že nikdo jiný z ODS v této kauze paradoxa Bradáče není ani podezříván, ani vyšetřován, pak je tam jeden člověk z hnutí ANO, a pokud vím, tak těch dalších 7, jestli dobře počítám, nemají vůbec žádnou politickou stranu nic společného a byli to lidé čistě kolem něho, které ani nikdo jiný z té radnice, pokud já vím, a teď myslím z úrovně politiků, zastupitelů, radních vůbec neznal. Rozumím. A je přišel ještě k jinému tématu. Vlastně nedávno vás v rozhovoru pro CNN Prima News pochválil prezident Miloš Zeman. A vlastně mě by zajímalo, o vás se často hovoří jako spojce vlády na hrad. Z čeho pramení to vaše vlastně korektní vztahy s panem prezidentem Zemanem?
Ale víte, to je zase tak strašně jednoduché, až to jednodušší být nemůže, no zkrátka a dobře, Blažek je s Petrem Fialou jediný minister, kterého osobně zná z té vlády z roku 2012 až 13, pokud je o moje fungování v té vládě. A tehdy se nám prostě stalo s Milošem Zemanem, že jsme asi dvakrát se bavili o naší společné lásce nebo zájmu, a to je historie. On si to pamatuje celou tu dobu, pokud to někoho zajímá, ta naše první setkání vůbec byla dvouhodinová diskuse neplánovaná o bitvě u Stalingradu. Ten já si pamatuju, já jsem ho tedy zaujal tím, že jako minister vím, že na sovětské straně tomu velel generál Čujkov, toho tedy strašně překvapilo a pamatuje si to a nemá mě v řadě těch jiných ministrů, kteří tam chodí jenom proto, kde je volné nějaké místo nebo kde není nějaké volné místo. To nám tak nějak zůstalo, uběhl nějaký čas, no a vlastně došlo k tomu, že při vzniku této vlády za přítomnosti Petra Fialy Miloš Zeman řekl v podstatě větu asi tohoto typu a Pavel Blažek bude spojkou mezi vlády, to znamená spojkou mezi Strakovkou a Pražským hradem, což mu nezávidím, že bude mít problémy nejenom se mnou, ale i s českými novináři. Tahle předpověď mu úplně přesně vyšla. Víte, a on nějakou takovou tu spojku někdo dělat musí. Chápu tu část naší společnosti, která třeba nemá ráda, a to velmi silně, Miloše Zemana jako osobu, nicméně nekomunikace mezi Pražským hradem a vládou je k neprospěchu tohohle státu. Uvidíme, jaké vztahy budou s novým prezidentem, ale předpokládám a doufám, že budou ty vztahy zase nějaké korektní, protože už jsme zažili kdysi velmi negativní vztahy mezi třeba panem Topolánkem, panem Klausem. Vím, že pro novináře to bylo zajímavé ty konflikty sledovat, ale co to měla republika? Vůbec nic. Totéž byly negativní vztahy třeba mezi Milošem Zemanem a Bohuslavem Sobotkou. Ten stát z tohoto typu souboje nebo jakési nevraživosti nemá vůbec nic. No a projednávají se vlastně úplně běžné agendy, které vlastně existují. No a to je tak asi všechno, co bych tomu já teď mohl říci. No a v zásadě tahle éra mého života se končí, se chvíli ke konci, nikoli proto, doufám, že neumírá ani Miloš Zeman, ani já, ale končí jeho funkční období, což je jedna z mála jistot na tomhle světě. A takže bavíme se do budoucna asi o nějakých snad dvou, třech měsících už, ale ten vztah se může kdykoliv zhatit. To si může u Miloše Zemana všimnout, že z mnoha lidí, kterými když si vycházel, tomu to už tak dneska není, takže už třeba zítra to může být jinak, zatím to tak není. To mě by ještě zajímalo, vlastně podobně se o vás hovoří, jako že jste ten, kdo stvořil Petra Fialu. Je tomu tak? Jak vlastně začal váš vztah se současným premiérem? Tak začneme žertovně, jo. Tak já už jsem o sobě četl, že jsem alkoholik. Pak o sobě čtu, že jsem nějaký prapodivný zákulisní hráč, přitom já jsem ve funkcích veřejných celostátních 12 let, tak to teda zákulisní hráč tam nevypadá. Potom občas tu jsem v podstatě úplný idiot a jestliže někdo říká, že já jsem spojka na hrad a stvořil jsem Petra Fialu, tak jsem vlastně politický genius. A teď musíme z těchto charakteristik udělat nějakého normálního člověka, to znamená Pavla Blažka. Petra Fialu se nestvořil, že ten se stvořit nemusel, ten osobnost odjak živá. Nicméně je pravda, že v té krizové situaci po pádu vlády Petra Nečase jsem byl jeden z těch, ale opravdu jeden z těch, kdo podporoval, aby on jako nestraník vstoupil do ODS, byl si vynesl, kdo přemlouvali tehdy, aby to udělal, a potom, aby se stal předsedou strany. To je pravda, ale nebyl jsem sám a je mi to dneska líto, ale můj nápad to nebyl, aby byl předsedou strany. To byl nápad, pokud se nepletu, mého předchůdce ve funkci regionálního předsedy ODS Jiřího Kadrnky a s ním jsem kdysi dávno v prehistorii, snad v roce 2013, navštívil Petra Fialu doma a přemlouvali jsme ho tehdy, aby do toho šel. On nám tedy řekl, že už těch nabídek má víc a pak jsme se bavili čistě o tom, jestli případně vůbec to má nějakou šanci nebo ne. A samozřejmě v každé straně, v každé organizaci, včetně televize Prima, aby se tam mohlo dělat ředitele, nebo u nás ve straně předsedu, je potřeba, aby to chtělo čím více lidí, aby to chtělo, tím lépe. A o to byl potom Blažek a další, aby to chtělo více lidí. Ano, tady ta moje role byla. A to je jako víc k tomu není co říci,
Ale víte, mě to v podstatě uráží za Petra Fialu, že Petr Fiala je mimořádně vzdělaný, inteligentní člověk a má obě nohy na zemi. Tím si myslí, že je pevný v hodnotách, ve všem. On fakt nepotřeboval, aby ho nějaký tu Blažek, tu Kadrnka, tu Kuba, jak někdy čtu, to já ještě nevím, kdo tvořil. On byl stvořen. Šlo o toho přemluvit. Jestli by část svého života byl ochoten věnovat ve prospěch konzervativní strany, a protože on konzervativec byl snad od narození, aby to trošku zlehčilo, on to tak asi nějak bude, tak do toho tehdy šel a to je veškerá role. Zase je to velmi jednoduché. A protože jste mladý člověk, a nevím, jestli tohle odvysíláte, jo, strašně by vás poprosil, nikdy nevidíte nic tak strašně složitě, jak to vypadá. Ono je to většinou mnohem jednodušší. Petra Fialu já znám 30 let, ale znám ho proto, že když jsem končil právnickou fakultu, tak jsem se tehdy ještě přihlásil na tehdy otvíraná studia politologie v Brně a tu katedru tehdy otvíral jistý Petr Fiala a pan Čermák, tehdy ústavní soudce, a od té doby se známe. Akorát tu politologii já jsem studoval pouze rok, že tehdy jsem se věnoval už advokací a učil jsem na vysoké škole v Brně a nebyl na to ani čas, ani vůle. Ale od té doby se známe a my tam těch studentů bylo tehdy strašně málo, třeba 20, já už nevím přesně, tak tam ten kontakt mezi vyučujícími a těmi studenty, Petr Fiala je myslím starší o 4 roky než já, tedy jsme si nebyli ani věkově nějak dalecí, tak takhle nějak to celé vzniklo, známe se, víme o sobě, pak jsme se prostě párkrát potkávali, až jsme se potkali ve vládě Petra Nečase, on tam byl myslím o nějaký měsíc dříve než já, no a dál už to znáte, akorát, že by jako někde jsem já seděl a stvořil Petra Fialu, je krásná věta, bych řekl mediálně, tím nechci urážet vás, ale tak to nebylo, byl stvořen. Teď jde jenom o to přemluvit ho ještě, aby to, co byl, pokud možno a ty kvality, které má, uplatnil ve prospěch ODS a on se tomu nebránil, musím teda říct tenkrát, jo. Jenom samozřejmě přemýšlel o tom, on mohl dělat jiné věci, než tu aktivní politiku tenkrát, no. Že byl profesor už tehdy, jo, byl tehdy, myslím, že byl bývalý rektor, jo, a mohl dělat jiné věci. Naštěstí to tehdy přijal.